Brohuflidi, vítám vás u čtvrtého dílu z Narkboxu. Do tohoto dílu se toho zněl trošku víc, udělal jsem si Redstone Energy Cell a ještě co. Já tady jsem zrušil druhá název, jsem na Redstone Energy Cell, pozřel tyto stroje. Pak tady jsem si něco jen tak zkoušel. A náplň tohoto dílu bude ropa, ano. Budeme vytěžit ropu, na to budeme potřebovat pochopitelně pumpu, čím jiným bychom tu ropu chtěli vycucnout, takže budeme potřebovat pár věcí. Takže. Většinou to dávám 20, protože to vím, že tak vždycky bude stačit. Že to vidět, že tu truhlí jsem rozbudoval, tak tady mám úplný bordel, pak budu muset všechno zatřídit. Aby to tam bylo trošku systematické. Takže jak udělat pumpu? No, si to pamatuju. Musíte na to udělat miner. Na to potřebujete gear takhle, nový. Potom potřebujete pickaxu, aby vám to mohlo něčím kopat. Potom přijde tak. A semka, nebo si řadě redstone. Tady mám docela dost. To pomalý ta linka ještě. Tak. Co kurva kraftí. Jo, ono to je všechno prohozený. Tak. A sklo budete potřebovat. Teda. Jo, tady není tady nějaký písek. Ani tady úplně bordel. Takže. Kobl, kolik je koblu? 2 kila. Vemu si 64 a nechám toto. A nechám ten kobl předrtit v písek, to je jaký výhoda, že můžete. Kolik většinou ubírá nebo neubírá? Ubírá. Si většinou dá předrcovat. Já tam se určitě nebudu dělat. Pumpu, tohle je lepší, to je ta buildcraftě. Proč to semka pere tu? Proč to semka dává pro boha? Farmu na pumpkin. Jo. Jo, a z této epizody dám rovnou i save. Protože jsem nadal, to dám tady z tý. Tak a máme pumpu. Potom tady bychom měli mít nějakou energii, máme tam nějakou energii. Potom ještě budeme potřebovat nějaký tanky a zjistit, kde je ta ropa. Já vlastně vím, kde jsem tam byl. Dole jsem, myslím, že nic nezměnilo, kouknu. Ne. Tohle je to furt stejný, jak jsme, takže budu muset pak přidělat další barvičku. Nebo nevím, jak tady vyřešíme problém s tou dopravou té ropy. Budeme to táhnout pipama, nebo... Co to udělám. No a pak určitě to budeme muset nějak. No, zatím si tam udělám tanky, utáhneme to tankama. A pak to nějak pořešíme. To nějakým způsobem pořeší. No tak zatím to tady můžeme nechat. Nemůžeme, že to zežralo hodně energie už. Já ty energie budu potřebovat hodně moc, abych naplnil celou tuhle tu krám, už to má 600 tisíc. Tak a půjdeme to tam teda někam umístit. Jo vlastně. Musím vzít ten. Je to tady. Kliknu. Shift. Ne. Mi to spadlo.
A vidíte, má to tady nějaký jakoby ten. Dva tanky to bude stačit a půjdeme to tam teda někam umístit. To nevím, kde to bylo vůbec. Ten ropnej vrt nejbližší. Au. Tady je takový vysoký a tady je pak takový menšíčky. Tady doufám, že jsem dobře slyšel, že já ten mikrofon mám dál. Nevím, jsem se teďka uvědomil. Tak vytěžíme tady tohle, co teďka ukazuju. A první vytěžíme tady to. Omlouvám se, někde ve stromech. Rubber strom. Ježiš, mám nějak vyschlo v krku. Písma. Zkusíme to přes stromy vzít. To je taky občas docela dobrá urychlovací cesta. Rozbourám, postavím. Ups. Ježiš. Kde to? Jo, tady. Ježiš, já nemám ani. Jo, mám kobl. Kobl mě zachrání. Nepotečeš. Jo. Takže... Što vemu? Jsem nechtěl. Až když to vemu. Tady. Nemyslel, že budeš tak složitý tu ropu vytěžit. No tak. Něco vyskočí. Ježiš, nemůžu skákat. Musím zjistit, kde je ten. Skoč ta ropa. Pateč, já jsem to zase, bych to zadělal. Odsaď. Takže pumpa se jasně musí dát sem. Takže už by to něco nasálo. Ne. Tanky, to se tady pak takhle bude štosovat. A tohle a dáme mu aby to, kolik to vůbec může brát, Hergot? To bude těžit pěkně pomalu. Tak ten kobl si teda zase rozbourám. Takže tohle se těží hodně pomalu. Jo, tady mám pak zkratku. Tady mít nějakou servisní místo, myslím to má. Kolik mu tak dáme. Už můžeme zastavit a můžeme dojít na písek. Vezeme se po ropě. Jdeme natěšit tento ropný písek. Sice tady úplně zničím krajinu. Ta ropa s tím písek. Jo, už vám se to tady sleje.
zpátky, pak nebude vypadat třikrát nejlíp. Aspoň, že budu mít ten písek svůj. Pak všechno zaháření, nevím čím ani. Tak. 64 písku bude stačit. Skvit. Home a otřu do té jeskyně. No, tak to bychom ještě tak pověděl, že máme 10 minut. Jo, skúter, slepice. Já bych si udělal bublinku. Tak, já mám takovou pěknou díru. Už tady na to. Ale přímo mi to vyjde, že pak spádnu. 40. Přepálit. Vyspat. Můžete vidět, jsem je taky pak. Ještě, kdybych dal víc z komandu, tak to je takový scrollbar. A nepotřebné věci vrátit do toho. Sortingu, mám do druhého, on už si to s tím poradí. Za písku budu teda potřebovat toho hodně moc. Kolik si těch tanků tak udělám? Má to udělám ze všeho písku. No, mám výhodu, že už ty pece rychle, že jsem to naboostoval. Tam to budu mít na dvě várky. Čtyři tanky to určitě nebude stačit. Pět, šest. Bude další. No, ropy většinou bývá hodně. Počkejte. Ona totiž ani proto já moc tu ropu nemám, ale už bude, to pak budeme přepravovat. Tak přepravovat to můžeme jednou jedinou věcí, který se říká energy test, teda liquid tesseract, jenomže na to budu muset zabít pár endervolů. To bude, co si teda poprvé budu muset zapnout moby. A pak na Endermany si budu muset vycraftit takový mečík speciální. No, no to přesně to vyšlo. Aj, jeden písek. Nouze předrtíme v macerátoru. A upečeme. Juhu. Tak. Jo, 20 FPS, no to teda ne. A zase stabilních 60. Já jedu, jo vlastně já jedu jako na Argo na far. Tam potřebuju. Počkejte, co bych chtěl. No, po pobřeží to bude kravina to vzít. Doufám, že ty tanky mám, jo mám. Klej taky už nebudu potřebovat, protože jsem někde jsem zčořil nějaký klej. Klejbriky, vlastně to byly vesnice, jsem raboval. Já nic jiného neumím než rabovat. No, ono to zateklo do jeskyně. Taky bude naplněno dílu. Jožiš. Já teda po vodě moc neumím líst, tady to půjde nejlíp. Kompostromě. Po oblokách.
Kurzi, musím nasadit ten Changlout, aby to očangloval pak dí. Ne. Tady takhle na vrcholku. Ježiš. Teď musím spadnout někam do tý... Jajaj, to jsem nevypočítal. Jau, ježiš, hunger bar. A tady není příkaz back. Ano. Takže vím, kde jsem přesně spadl. Nehraju, jako hraju na serveru, jak můžete vidět, ale nejsou tu žádní pluginy, protože tady není. A vidím to, kde jsem spadl, ono to tam napsalo. No, konečně se ta ropa blbá, teda konečně to zmizlo. Že tady takhle člověk si může vyskákat po blokách pro ty věci, kde jsem se rozplác. A ježiš, tam byla 29. úroveň, to nevadí. Brnko to trošku taky odneslo. Tak, co ta ropa? Jak se to těží? A, výborně. To vypumpovalo to jezero. Jsme na tom s nádrží. S EUčkama. Rafi. No. To píše ta kravina. Vím, jak to vypadá. Budeme potřebovat rafinérie, jenom nevím, jak se to píše. Oh, no, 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 no. Huh. Advanced crafting table. Hm. Jsme si pak taky mohli udělat, ani nevím, co to je. Jo, tady jsou ty tesseraky. Item, liquid, energy. Liquid budeme dělat. A tohle seženu kde? Já to vím, kde to seženu, vím, že to jsou ty. Jo, zase ty. Jo, jsem mi tu rafinérie. Počkej, myslím, že se to... Že... Jo, se píše z A. Vidíte, diamantový kolečko. Až tam kurva musí diamantový kolečko, tam je třeba diamond chipset. Tak těžím a chci vypnout už. No. A dá se to už, myslím, že to ani nepobere. Aha, dá se to zbytečný plejtvání tý. Doufám, že tam ty ropy teda bude hodně. Dole. A, ropa. Mě to tu nekazí vodu. Ke ropné sektory tu zůstaly. To tady asi pak nechám těžit. A to si nechám pak pumpovat. No. No, jde to brát i takhle po obvodu. To je dobrý. Že se tam částečně dostanu jenom po obvodu. Jako se mi to tam povedlo. A tady mám schůdky. Tady mám pěšinku. Takovou rychlodráhu. Padnu. To je, ale už to je nabitý. Napeču. Kolik je tady? 34 tisíc. Hlínu tam můžu dát a můžu tady probrat
čestky. Maso si vemu, maso se najím. A co tu máme dále? Enchanted book. A jak se dělá enchant bottle? Oh, už konečně můžu udělat enchant bottle. Když se dělají memory včelky. Jo. Ale je víc včeliček. A to by se hodilo tady to pak. Už to v technice můžeme craftit. Dva diamanty. Knížky jsou vůbec kde? Budou někde tady. Jo, knížky jsou tady. Jo, je taky pěkný, že to nějaké vyhledávání, udělal jsem si listčík. A tady jsem teďkom zase to vyndal. To je, že když si dáte list, tak si tady můžete uložit různý jakoby přeto, že když třeba chcete stackoblock, tak uložíte, napíšete si tam třeba stack koblu. Když na to kliknete přes ten list, tak on to dá stack koblu. Abyste takzvaně furt nemuseli tady takhle. Nevím. Ty orky, ty bych teda z toho mohl vyndat. A když se podíváme, tak ty věci jsou pak všechny v týhle truhle. A jinak, jo, kolik je energie vůbec tady? 58, máme co nabit. A myslím si, že čím více energie, tak tímto sběrnice myslím, že rychlejší. Nebo nevím. On si to bych možná kecal. Ale že škota. Jak udělat tohle? Aha. A nedrvarf se nedá dělat. 60, bude stačit, když on se vyhlídu na stůl. Nejlepší jízdu. Jo, tady to nic. Se budu vyspat. No a tím asi ukončím tento díl. Jo, ještě tady udělám, ještě si udělám truhlu. Truhlu, do které vám budu, do které budu dávat věci před uložením saveu. No, tady pak máte truhlu, která není připojená sem, takže prostě do téhle truhly budu dávat věci, které mám u sebe. Abyste si pak případně neříkali, kam to dávám. No, tak to je pro tento díl to všechno, mějte se hezky, čau čau.